Pěkně vítám. Nemohl jsem to vydržet. Mám ještě jakoby furt covid jakoby aktivní. Musel jsem sem dojet, prostě jsem zvědavý, jak to tady dopadlo. Prošel jsem si to. A je to přesně takový to, jak bych to řekl, taková ta dvousečná radost. Mám radost, že mám to dříví, ale nemám radost, když vidím, co to bude práce. A mě hrozně štve, že nebyla jiná možnost a musel se to hodit na to melouniště. Jo. Tak jako pochybuju, že tady letos zasadím melouny. Protože fakt nevím, jestli budu schopný tady tu kopici rozebrat do nějakého toho května, když bude, ona bude spoustu práce další jiný, jo. O to jde. Ale takže musíme, já už se to prohlížel, co v tom je. A jako vám to řeknu, jak to zhruba je, jo. Takže zaplatil jsem 1200 korun za metr. Je toho nějakých 36 metrů, takže každý si asi dokáže spočítat, kolik jsem zaplatil. Co je to za dříví? Ale tady to je třeba třešeň. Tady to je dub. Jsou tady asi 4 nebo 5 dubů. A tady to ostatní je všechno olše. Olše má tu výhodu, to je polotvrdý dříví, listnatý. Jo? To je, když to řeknu z pohledu týpka, který topí v kamnech, tak je to jako uhlí. Takže jakoby, co se týká paliva, tak tohle dříví je docela dobře ceněný. Jo. A truhláři ho chtějí a nechtějí, to záleží. Jako mně přijde strašně líto seřezat na palivo, všechno. A takže za mě určitě přijde na řadu zase motorová pila, zase budu řezat, a nebudu tentokrát řezat trámky, si myslím, ale budu řezat fošny, jo. Protože se koukněte, jo, tady máte, vidíte to, tady ten je rovná, ta olše, tam do tady toho ohybu, to bude mít 2 metry 20, to je přesně perfektní. Já bych sem s tím ani nehnul, a to budu se řezat tady na tomhle místě. A naříznu z toho prostě třeba 4-6 fošen, jo, z takový dlouho. Nechám to prosušit normálně. Jenom z těch rovných budu prostě řezat fošny a těch besokatých. A zbytek půjde nekompromisně, třeba takovýhle, jo. To je jasný, že tohle půjde na palivo. Tyhle slabší a rovný, jako třeba je tady, jsem viděl, tak tohle si třeba ještě schovám. Protože to je zase z mýho pohledu, tohle jsou 3 sloupky, jo, na plot. Když to opálím, vydrží to 20 let. Lepší než železo. Jo, tady ten konec taky. Jo, prostě když já si tady ty zase vykrátím, zase z toho budu mít nějaký sloupky do zásoby. Jo, vidíte to jsou prostě sloupky. A zbytek palivo. Takže asi také nějak přemýšlím, že to budu dělit. No a to znamená, že budu muset asi objednat další volej. Ale je to strašně zasliněný, některý to dříví, uvidíte se na to. Je strašně zasliněný od toho od hlíny, jo. Takže to budu muset možná i škrabat kůru, než do toho říznu motorovkou. No to vypadá, že to je čistý, ale čistý to není. Nebo to nechat rok takhle a ona ta kůra opade, ale koukejte na to, jo, je to... Tady to prostě to je hlína, já do toho vjedu tím řetězem a můžu ho ostřit. A tady koukej na tenhle dub. Tyjo. Dub je nádherný dříví, já bych neřezal nic dlouhýho, abych řezal třeba jenom na násady, třeba 1,20 m, bych jsem si nařezal nějaký takovýhle fušínky, jo. Jo, něco takovýho. Na truhlařinu to bych neřezal, a na násady, když by člověk chtěl dát na sekirku, by měl pár fušen. Tamhle jsem viděl, že je... Nějaký důbek se tady nejde. Tady je docela pěkný taky, no, nějaký hezunkej. No jo. No, necháme to, uvidíme. Říkám, na dříví to můžu seřezat vždycky, ale ona řekne, že vždycky, a ona, když to budu řezat a štípat, tak to zabere 80 až 90 metrů, jo, když to rozštípu.
na špalíky. Jo, to znamená, že tady našpalkuju na nějaký třeba 45 cm nebo 40 cm špalíky, nebo 35, to záleží, do čeho se to budu chtít. A potom to doma naštípám na štípečce, tak to zabere dvakrát až třikrát takový místo. Jo? Takže to je obrovský... I tohle je topení pro mě, pro vesničaně, na minimálně na 3, spíš na 4 roky. Ale říkám, beru vždycky takovýhle, fury. Jednak se mi to naskytlo, takže a když ti nabídnou, nebo nabídnou, když vlastně to přivezou na nějaký můj pozemek, kde se cítí, jakoby, kde je to zabezpečení a nemusím si nic dělat a někdo blablabla, bla, bla, nemusím pospíchat, tak je to prostě jako, nechci říct, že to je dar z nebe, je to práce z nebe. A nevím, no. Tohle bude prostě další práce. A vzhledem k tomu, jak to vypadá na letošní práci, tak to vypadá, že jí na to udělám. Jo. To nasej naříznu 2,5 metrovou dílku a chcem zvědavit, jestli ten špalíček unesu, jo? Protože přece jenom je to jiný než smrkový dříví, je to těžší. Takže jsem zvědavý, jak to bude manipulovat. Takže potom jsem si vzal pilku. Doufám, že to aspoň trošku navostřený, budu muset dělat asi údržbu hold. Jdeme to vyzkoušet, no, co jako. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? Like nobody's right, yeah. So I'ma figure out where else to succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. Nějakým způsobem jsem půl hodinky tady, já tam měl málo benzínu v motorovce, tak furt jsem čekal, že mi dojde benzín, ještě mi nedošel, ale brzo dojde. Ale přesně, takhle to asi nějak jako budu páchat, jo. Že tyhle křivý, jako je tady ta třeba, no, takže tady z toho uříznu 1-2 metry 20, takovouhle kládičku. Možná vyjdeš, ne, 1-2 metry 20, zbytek nekompromisně na palivo, jo, rozřežu na špalíky. A takhle to budu prostě tady pacifikovat postupně. I tak prostě těch kládiček tady bude mrak a budou tady mít práce, nedej bože. A říkám, bude to pěkně dříví, jako fakt pěkně dříví, jsem spokojený. Ale práce, no. Práce. Přemýšlím ten buk, že bych ho řezal, já nevím, jaký mají tak smysl z buku dělat párovky. Ona totiž, hele, já jsem dělal na pile, takže buk je hrozná mrcha, nikdo to nechtěl řezat, protože se to různě kroutí, vystřeluje to, já nevím, co všechno, jo. Člověk to nařeže, ona ti praskou konce najednou, no, mrcha, buk jako je hrozná potvora. Takže přemýšlím, ona takhle, ona když chceš dělat spárovky, tak ona může dělat potom spárovky teoreticky třeba z 30 cm kousků. Že bych udělal třeba jenom půlmetrový kousky. Jo? Nevím, to se rozhodnu, jako až se dostanu na ty buky, ty si pořádně prostě rozmyslím, protože buk za mě je prostě vzácný dříví. A ta třešeň, co tamhle je, to je taky vzácný dříví. Jo? Třešeň, jestli se nepletu, je to krásný červený dříví, když to uschne. Tvrdý nebo polotvrdý.
Takže to bude taková specialitka. Možná tam je víc než jedna. Já vidím jednu, no. Ale ne, vidím možná druhou. No, až se tam člověk dostane, uvidíme. Říkám, tady to je palivo, ale tady to jsou krásné fošníky. No. Takže, co nás bude čekat? Určitě nás bude čekat zase nějaký videa o řezání, nějaký videa o štípání, nějaký video o skládání. Potom budeme řezat fušly, takže jenom tady ta kopice zajistí prostě strašný vydatný content, jak by se řeklo. Ale no, já bych to chtěl nejraději prostě do toho května tady zpracovat, no, je to nečekaná práce. Ona by mi stačilo, kdybych to jenom takhle rozřezal a přesunul z toho melouniště. Rozřezal tam takovýhle a to už já bych si to ještě někam převez a tam bych si to srezal, takový pracoviště. No, uvidíme, hele, já to nějak rozmyslím. Samozřejmě pilka není vlágu extra ostrá, ale stačilo to. Takže zase bude broušení řetězů, údržba motorovek a podobně. No, je to práce. Ale říkám, mě práce nevadí. Naopak, já se na to prostě těším. Mně to bude tak, že já přejdu do kondomu a já nad tím budu prostě přemýšlet. Jo, já nad tím budu přemýšlet, jak to udělat z mýho pohledu nejlíp. Jo, aby to bylo, aby to nebylo, jakoby, abych maximálně využil prostě to dříví. Mně fakt přijde hrozně líto to nařezat na palivo. To by mi asi ruce upadly a táta by vstal z hrubu a sfackoval by mě. Takže tak. No, něco vymyslíme. A víte co? Co kdyby jsme to mysleli spolu? Takže čekám na vaše rady, připomínky, návrhy. Ale zase nějaký jako... Jo, zase nějaký... Aby to bylo proveditelné, než mi tam se někdo navrhne a odvést to na pilu a jaký takovýhle, to vůbec, jo. Nebudu platit, já nevím, dneska za pořez se platí třeba už 12 za kubík. A to bych ještě zaplatil, ale problém je to, že to tam musíš odvést a zase přivést. To jsou zase další náklady, že ti to vyjde na dvakrát tolik, jako jo. Takže tak. No, tak já se na to chvilku budu koukat ještě. Budu přemýšlet. Všechno, a jo, pozor, všechno je těžký, na co člověk šahne, tak je těžký. Je to nebezpečný, že si to člověk někam přimačkne nohu, přimačkne ruku, přimačkne prsty, jo. Je to tak. Takže a potom, a zase jsem si všiml, že je strašně teoretiků. Já bych rozdělil lidi prostě na teoretiky a na praktiky, jo. Lidi, kteří už s tím někdy něco měli společného, a nebo lidi, kteří prostě už viděli o tom 20 videí, už to viděli u kamaráda, u známého, u příbuzného, jak se to dělá, ale nikdy to nedělali. A to jsou teoretici. A ty jsou úplně nejhorší, ty jo. Ty si prostě myslí, jak to jde snadno všechno a ona, jo, ale taky si uvědomte, že v těch videích je to sestříhaný a že tam nějaký takový ty trable a ty vsteky taky tam každý nedává, jo. Jo, a nebylo, protože je den, kdy se vám prostě nedaří. Jo, a přesně takovýhleho mám jednoho kamaráda, já mu říkám teoretik. Prostě ten ví všechno, má všechno načtený, nakoukaný, hele, a nedokáže vypěstovat ani ho. Prostě ono by to mělo jít a ona to prostě nejde a nebo něco dělá a to je, kámo, že by se za to styděl učení v prvním ročníku, jako to udělat, jo, prostě úplně levej, totálně levej, ale teoretik výborný, jo, on ví, jak to poradit, jo, ale to je všechno. Potřebuju teda trošku poradit, jak to mám udělat a co z toho mám udělat. Já si myslím, že ten můj plán, který mám, že je dobrý, jo, že nařežu takovýhle kulatiny 2,20 m, protože když to rozřežu na fošny, ono to proskne, tak ty patky většinou člověk uřízne, aby měl ty 2 m čistý, jo, z toho, takže ten 20 cm přesah je až.
Takže budu rozřezat 2,20 takovýhle kulatiny, a taky, aby jsem s tím dokázal manipulovat, protože tady ta kulatina se to nezdá, ale už je dost těžká. Počítám, že třeba tamhle ty těžké, tamhle ty velký, tady ty velký průměry, budu muset řezat tady na místě, jo, na ty fušny, protože to prostě neunesu, ani na ty 2,20. Jo, takže to budu dělat takhle, budu prostě vyřezávat rovný kmeny 2,20, jako třeba je tady to, tady vyříznu 2,20, jo, tady asi nebudu řezat vůbec nic, protože to je křivý, jo, prostě vyřežu z toho 2,20 a všechno v ostatní půjde nekompromisně na špalíky, jo, tak neboli na topení.